Čus lidi, já jsem Martin a vítám vás u jednoho videa u mýho vlastně prvního a jsem tady společně s Vojtou. Čau Vojto, jak se máš dneska? Dobře, a ty? Já perfektně. Dneska je dobrý, že je ten burčák, že? Jo, máme tady burčáko vynobraní, nebo vynobraní prostě. Za náma vidíte stadion, fotbalový stadion, který tady je. A tady máme takhle beach volejbal. No a teďka půjdeme pomalu na burčák s Vojtou a půjdeme okolo biotopu pražskýho, školy a gymnázia a tak dále. Jo, vlastně jsem vám neřekl tohle, že tady u nás dostavují vlastně druhé patro. A bude tam možná bazén, který bude přikrytý. Mama, na to se strašně těším, co ty? Jaky. Aspoň nemusíme jezdit nikam na ten Smíchov podělaný. Já nevím, do Aquapala z Praha. A v létě můžeme chodit do bazénu, když je narváno v biotopu. Aspoň to bude pro něco. Jo, to je strašný, když máš v Radotině jediný biotop Prahy. To se tam ani ty místní nedostanou. Proto máme my doma bazén. No to asi taky máte dům. Jo. Já bych si posvítil. Tam neprojdeš? Jo, to bude víc natočit. Jo, jasně. Jo, to je ale dobrý nápad. Musíme si to prodloužit z důvodu, že by to byl že bychom mohli projít biotopem na základní školu Radotín, tak je uzavřená cesta, takže to vezmeme kolem biotopu. Ale prostě kolem takovou něho, jako doopravdy kolem něho. Jo. Tady je nějaká akce, že jo? Nějaká akce. Jsem viděl, že nějaká akce Audi jsem tady byl. Kolik je? No, ano. Abych stíhal. No, tak no, to stihnu. Si trochu pospíšíme. Jo, tohle je jediný pražský bludiště, kde je to bludiště udaný ze všech. Jo. Přesně, jediný pražský. Zase jediný v Praze. Samozřejmě. Zkusím vám dát horenku. A do komentářů napište. Přesně. Proč na biotop jezdí víc lidí přes léto, než do Aquapalace Praha? Co si tam koupíš tý louži? Pojďme si, ty boty jsou vodotěsný. A ta voda mi kapla. Tak pojď. Ta voda mi kapla trošičku na jazyk, ale to neproteklo. Jo, když takhle pojete jako tam, směr od biotopu, tak tam máme turisták. Turisták má a tady je biotop. Jo. Co? Náš, jo? Ještě, že ne. Jasno. Dneska byl slejbák jako prase, že jo, Martin? Jo.